A lidi, jsme na až budu natáčet hru, dnes jsem se zeptal, to je 80. díl, že to je už skoro už předposlední, už poslední manuční event. Že to znamená, že 10. ledna to končí. To 10. ledna končí, znamená to, že bude potom už nějaký malý event. Nebo velký event. Tohle to se mi odemklo, to jasný. No, že tohle to můžu dát nikam, kam to mohlo patřit. Ale já jakože místo nemám tolika, tak to musím dát na to místo, kde můžu dát všechno. Tohle jsem. Potom to uvidím příště, kam to všechno budu dávat. No, znamená, že to, že se podíváte, to je to všechno nový. Třeba podívám na Masterbox. To je to všechno, co můžu taky dostat. A to je to všechno, co všechno skončí jako za vánoční event. No, tohle to je všechno. Tak za chvíli se vrátím. Kam potřebuju. A víte, co se všechno odemkne, tak brzy. Jsem zpátky, už se to odemklo, vidíte, že to je nějaká cedulka. Dáme nahoru. To jsou tři cedule, co byly za Vánoce a teďka nějaký rybník, co se odemkne. A to není žádný rybník, ale radioaktivní odpad. Znamená, že ten radioaktivní odpad může být tady dole. No, brzy se vrátím a čau. No, už se to odemkne, co já teďka chceme. To je ono, ten radioaktivní odpad. No, ono se to neodemyká. Proč? Ty stromy asi přikážej.
a můžu to přesunout tam, jak tam potřebuju dát. No, to je ono. Tady zpátky. Zase potřebujeme to naklikat, co potřebujeme. To za chvíli zpátky budu. No, že teďka se odemkne další věc. Že tohleto video bude cházet asi nějak kolem toho. To je postava jako z nějakého jako filmu, ze Simpsonovského filmu. Co oni jako rodina Simpsony koukali, nebo ne, nekoukali z žádný filmu, to je z přesně starý počítačový hry z nějaký konzole. A že to je ten bojovník, Deep Freeze. A že to taková postava. On. No. Ještě tohleto a tohleto, to je všech, takhle všech, no a ještě Benz a máme to. Tyhle dvě a máme to hotový. Máme hotový a můžeme se pokračovat. 82 level, wow. No už se o další věc odemkne, že to je nějaký hřbitov. Nějaký zbytov a že to ten zbytov neměl být tady. Potom dávám nikam jinam, protože není vánoční a ještě postava a uvidíte, že to ještě asi nějaký update ještě bude a to už bude poslední všechno. Ještě a teď mi chybí něco, tam asi něco bude a tak on to bude hotový. Se blížíme ke konci. No a tohleto video bude jasný, že nějak na začátku jednoho roku, ale dne vychází ta hra. No už budou konce u tyhle ty hry, že... Good boys, great villain.
postava pan Venus. Splněno. I'll marry who I want. That is a gun in my pants. What? I'll marry who I want. What? Mr. Burns forever. What? There she. Excellent. Destroy this I'm thing. I'll take my rage out of the closet. Gay feelings. Excellent. I don't really consider myself much of a follower. No. Destroy this thing. I'll take my rage out of the closet. Musk. Excellent. Thank God you're herbivores. I'll marry who I want. I'll just pretend this thing is trying to come between what? Me and Mr. Burns. Destroy this thing. I'll take my rage out of the closet. Mr. Burns forever. No. Excellent. What? Excellent. Thank God you're herbivores. I'll marry who I want. Just pretend this thing is trying to come between me and Mr. Burns. No, budu příště natočit o novém roce něco nového. Třeba znovu z Minecraftu, že tam stavím novou budovu, se jmenuje kino a budou nějaký zase po novém roce nějaký nový hry třeba. Proto třeba když stáhnu novou hru nebo budu aktuální hry, co mám v telefonu, tak budu hrát postupně. Proto kolik času budu mít, znamená, že třeba dostanu nějakou hru, když budu prázdniny a já dostanu dovolenou, tak budu nějaký hry navíc hrát. Tak ahoj.